Dobrý večer, je 27. ledna 2013 a před námi losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo Královské je číslo 16. 52. 49, 18, 71, 60, 44, 79, 24, 7, 39, 73, 76, 59, 56, 41, 3, 10, 27 a číslo 38. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 527 709. Všem šťastným výhercům co nejsrdečněji blahopřejeme. No a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra, protože ve hře Šťastných 10 můžete získat každý den až 100 milionů korun. Mějte se hezky a budeme se těšit brzy. Na viděnou.